Zkus nám říct nějakou chybu, který by se měli diváci vyvarovat, ať už chtějí začít podnikat, nebo chtějí se stát prostě úspěšnýma. Já bych řekl, že hlavní největší chyba, co lidi dělají, že přikládají moc velkou váhu názoru cizích lidí. Protože by si měli dělat to, co chtějí, a na cizí názory by jim nemělo záležet. Já, když se třeba vrátím, to stáhnu na sebe, tak oba dva moji rodiče byli proti tomu, abych dělal to, co jsem dělal. A začínal vůbec s tím, abych vůbec skončil v práci. Samozřejmě teďka oba dva jsou fanoušci, ale to až potom, co to má ten relativní úspěch. Jo, ale že když něco člověk chce dělat, tak by se tomu měl věnovat a nehledět na ty názory cizí lidí. Já obecně mám spíš takovou teorii, že většina lidí má moc práce se svým životem, aby řešila na ten život vás, takže prostě dělat to, co považujete za správné, dělat to dobře a neřešit to, že se někdo na vás dívá. Perfektní, tak to je. To si myslím, že tady to si zapište. Tohle to si myslím, že je perfektní myšlenka. Jak to vidíš třeba ty tady v tomhle? Hele, já jsem to měl podobný. Mě taky babička odrazovala od toho, říkala, hele, no, měl bys pro tu poštu vozit ty balíky, to podnikání, to je těžký. A taky prostě oni to třeba úplně nedokázali, neměli s tím zkušenosti, báli se, ale každý člověk si myslím, že nemůže uspět třeba v podnikání. Ježiš, vůbec ne, to je jasný, není ne. To, není to na každýho. Není to jasný, že nemůže, je to pro určitý typ lidí, můžu si to vyzkoušet a jít zpátky, je to v pohodě, jasně, že nemůže. Jenom z principu. Myslím si, že perfektně použít se z chyb cizích lidí, poslouchat lidi, kteří ti jsou schopni říct, co udělali špatně. Je to strašná zkratka, to jsem vlastně dělal, prostě poslouchat lidi, kteří v tom svém oboru jsou. A já vlastně jsem na to měl i video, že já jsem vlastně, jak jsem začínal, jsem prostě zaplatil 50 000 za 2 hodiny času jednoho člověka a on mě, někomu to může přijít naprosto jako šílené, ale on mi ušetřil prostě týdny mého života, no, možná měsíce mého života, měsíce mých chyb. A to je prostě ono, to jsou prostě v úzovkách ti mentoři nebo ti lidé, od kterých se chceš, to je naprosto zkrátka. Jo, to je prostě přeskočení obrovského samozřejmě jako množství chyb. A s kým se sešel? Nemůžu říct. Nechce. Ale jednou to řekneš. Ty jsi říkal, že vypustíš. Jednou třeba. Vypustíš ty nahrávky, že to máš nahraný, viď? Tak. Takže uvidíš. Nikomu jsem to neřekl nikdy, protože jsem to slíbil a já, no, já obecně tomu, v tomhle držím svoje slovo. Já tomu rozumím, no.